Je tady. Nalaz, nalaz, tam mám spicet. Tady je velký požár. Prosím tě, jsou tady lidi. Pošli mě semka hasiče, kolega šel dolů. Stojí u auta, aby hasičům ukázal, kde to přesně je. A pošli mě semka RZ-u. Jsou tady zranění lidi. Je potřeba, aby jsme šli všichni ven. Hasiči jsou na cestě. Já tady vidím jednu popálenou ženu a zbylí čtyři by měli být asi tak nějak fyzicky v pohodě. Haló, pane. Lubo, pojďte si pomaličku. Pojďte za mnou. Tak. Pomalu, jo? Bacha. Nebojte. Tady před náma kousek od nás hoří tady les, jestli je to chatka, to nedokážu určit, jo? Ty plameny jsou kousek tady od nás. Potřebovali jsme tady pomoct, aby nám pomohli odnést tu zraněnou a ty zbylý osoby, co jsou tady. Prosím, to je mokrý postěradlo, co má na sobě? No. Jo, tak přesto teďka vemte něco teplýho, ať neprochladne, prosím. Přesto, jo, dejte nějakou mikinu nebo bundu. Čau, kluci, tady. Jo, máme tady kluky od nás pořádkové a mají sebou medical bag, takže máte pro nás ještě nějaké instrukce. To říká teplou, něco teplýho na to mokrý, tak. Aby neprochladla. Jinak ostatní jsou tady jakože další tři a ty jsou v pohodě. Tak cvič jemu tam, jo, až na to vidí. Tady je druhý.